Vítám vás u podcastu Řešidlo. Jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, lektorka a koučka a v Řešidle odpovídám na vaše otázky ze života a osobního rozvoje. Mám šílenou krizi, koupili jsme dům a prodáváme byt. Je to pro mě obrovský stres. Nemůžu spát, pořád jedu myšlenky, jestli to bylo dobré rozhodnutí a jestli to finančně zvládneme. Potřebovala bych nějaký trik, jak se uklidnit. Špatně ten stres zvládám. Tak máš nějaký triky? Mám nějaký triky. Na to, jak se uklidnit. A určitě mám triky. Už tady určitě padly dýchání. Ano, určitě. Určitě. A zase mě tam hned napadá jako ten celek, jo, že to je od, můžeme v sobě něco měnit, když se dostaneme do takové situace, od celkového pohledu na tu situaci, pootočit si ten pohled na tu situaci, přes to, jak se sebou zacházím v téhle situaci, jak si řídím svoje myšlení a jak si začnu řídit svůj denní režim, pracovat opravdu s vícero rovinama, vědět, že aha, tak tohle to není sranda, to, co se mi teďka děje, to, co prožívám. Možná jsme se na to měli líp připravit, ale prostě teďka jsme vlítli do toho, je to velký tlak, věci se musí poskládat, jak my potřebujeme. Teď nevíme, jestli se to poskládá, jestli banka nám dá včas ty peníze, nebo jestli to bude nějak jinak celý. Takže je tam vlastně i pár neznámých. A tady na tom nejdřív se sklidnit. Nejdřív se vlastně emočně sklidnit. Tam to prostě začíná. Takže když si teďka zmínila ten dech a já jsem udělala hned tohleto. To funguje. To je vlastně. Určitě posluchači jako diváci to taky dělají teďka. Ano, dělejte to s náma. Tenhle ten výdech nebo tenhle ten povzdech, to vydechnutí toho napětí se dělá a úplně automaticky to tělo ho udělá tak, že ten nádech je kratší a ten výdech je delší. Ono se tomuhle říká taky dech do jedničky, jenom ho nesmíme provádět nějak moc metodicky, jakože si řekneme kratší, delší, nebo nádech, výdech, že se jako nepočítat pro sebe, ale spíš to udělat jako takový povzdech, opravdu. Já to já umím. Jo? Fakt vidíš, a automaticky nádech kratší a výdech se prodlouží. Prostě si zavzdychat. Jo, přesně, pořádně si odfrknout, vzdychnout, povzdychnout, vydechnout to. No, přesně. A potom opravdu dát si to sebesklidnění. A tam je tolik forem, tolik variant. My jsme si tady říkali už v předešlých otázkách třeba a obejmout sebe sama. Jo, za prvý ten dotek těch rukou, třeba na těch pažích nebo na tom našem těle, když se obejmeme, tak má léčivý efekt. Ono je tomu tělu vlastně jedno, jestli nás objímá jiný tělo, jiný ruce, nebo naše ruce. Ono hlavně cítí ten dotek a na to reaguje. Takže to sebeobětí, ukonejšit se slovně, že hele, to nějak zvládnem, to bude nějak v pořádku, a vždycky to nějak dopadlo, věci se vždycky nějak poskládaly. To je taky pomůcka k tomu sebesklidnění. Potom mluvit k sobě přesně a uklidňovat sebe sama v té situaci. Potom tam může být docela zajímavé je představit si vlastně tu nejhorší možnou variantu. Co se vlastně může stát? No tak co se může stát? Jako skončíme snad pod mostem? No asi neskončíme. Jenom se třeba nepovede ten plán tak, jak jsme chtěli. Nedopadne to všechno, jak si přejeme. Je tam nějaký zádrhel, je tam nějaká neznámá. Ale ve finále zboří se svět. Umře nám tady někdo blízký. Jo, jako ne, nic takového se nestane. A tohle my si potřebujeme jako lidi často zvědomovat. Vem si, že my jsme schopni zvládat, jak každodenně se jako postarat o svoje přežití a o to, abychom měli vůbec něco k snědku, což prostě třeba v období válek lidi takhle museli dělat v koncentračním táboře, prostě strašlivý podmínky a lidi to zvládli. No a potom žijeme v podmínkách, jako jsme my, jako máme my, že řešíme vlastně i třeba náročnější situace, ale jsme vlastně relativně na tom dobře, jsme nějak jakž tak slušně vybaveni, máme slušnou stravu, zdraví, máme teplo, máme světlo, máme hojnost, přesně, takže máme se vlastně dobře. No a
naše nervová soustava ale řeší často tyhle ty situace podobně jako ty situace v tom koncentračním táboře. Prostě jako kdyby šlo znovu o přežití, ale ono vlastně nejde o přežití. A tam je právě to důležité si to proto zvědomovat, co je ta nejhorší varianta, která se mi stane. Vždyť mě nikdo hlavu neusekne, když to neklapne. Bude to škoda. Možná bychom přišli o nějaký peníze. Možná přijdem o příležitost. Možná to bude stres, nebo možná je to stres a pak je to k ničemu, jo, že to neklapne. Jo, škoda. To může vnímat jako selhání. Tak ano, se a to je to ono. A to je, no přesně, přesně. To se stane. No a tam totiž nám přesně jako začnou nabíhat ty programy, které máme. No jo, ale já selžu, já nesmím selhat. No a ty přesně říkáš, no a tak od co jde, tak selžu. A to je přesně ten správný postoj. Říkám, to je to jednoduchý takhle, ale tak to no. Realizovat je složitější. Samozřejmě. No jasně, ale vlastně je to, tak. To je to, kam nás to zve, jako ta cesta, ta výzva nás zve i k tomu, abychom si znova našli ten správný postoj k tomu, abychom se k tomu nechovali jako k něčemu. Co když nezvládneme, tak se zboří svět a nepřežijeme, protože to tak není. To není ta pravda. A my musíme jakoby se snažit podívat vždycky, a co je teda, co je, o čem ta situace ve skutečnosti je? No o tom, že já mám nějaký přání, nějaký plán, nějaký sen, teď už jsem do toho něco dala a teď strašně chci, aby se mi splnil. No a co když se nesplní, co když to nevyjde? No tak zhroutím se, nebo možná nemusím, možná si můžu říct, že hele, to mě štve, my jsme do toho dali tolik času, tolik jsme obíhali ty banky, aby jsme dostali hypotéku, tolik jsme se s těma lidma domlouvali, ty, co nám prodávali barák, ještě s těma lidma, co si měli kupovat byt, jsme se handrkovali tady o cenu a s realitkou a přišli jsme tady o pár desítek tisíc a to nás strašně štve, jo. Ale pořád jsme zdraví, pořád máme kde bydlet, pořád naše děti mají svůj domov, jo, a takhle vlastně. A já tím netvrdím, že je to jednoduchá situace, ale potřebujeme si uvědomit, že to není ani situace, která je nějak život ohrožující a nějak strašlivá. Jo, to si potřebujeme uvědomit, jenom dát jí vlastně do té střízlivosti. Zase minimálně je to, jako, můžeme to brát tak, že přišla další příležitost, tak vyrůst. Jo, to je zkušenost, která, nebo já to tak aspoň beru, že pak, když se něco nepodaří, tak udělali jsme pro to maximum. Možná to tak mělo být, že to nevyšlo a bude lepší příležitost příště. Jo. Tohle třeba taky jedna z věcí, které mi pomáhá, že si říkám, hele, když tahle příležitost nevychází, tak pravděpodobně ještě přijde někde něco lepšího, jiného, něco, co možná pasuje ke mně líp, něco, co bude možná splavnější. Uvidíme, nevíme nikdy, ale možná jo. Takže i dovolit tuhle možnost. A co mě tam připadá důležitý, ale je zase zpracovat si emoce. Protože je to frustrující, protože nás to naštve, protože je tam rozčarování, tak si dovolit tohle prožít. Vlastně nemusíme všechno hned brát s klidem. Můžeme se klidně trochu zarozčilovat. Dobrý je, když tím nepoškozujeme nějak druhé lidi. Určitě. Ale mít nějakou kamarádku, který to můžeme říct, můžeme se jí vybrečet. Zrcadlo taky. Zrcadlo. To funguje. No a víš, jako mít vlastně... A pak se pohladit. No to taky. To taky, ano. Přesně, ale vlastně jako dovolit si vlastně prožít autenticky to, co nás na tom bolí a štve a rozčiluje, protože to nějaký čas prostě trvá, že nás to bude štvat. Tak teď jsme zatím jenom u toho postoje, že si změníme ten postoj k tomu celému. Když by to náhodou nevyšlo, ono to ještě ani tam není, že to nevyjde, jo, ale už jsme to zahrnuli, kdyby to nevyšlo, takže se to taky dá přežít. A to je dobrý, už si předem takhle vlastně projít v hlavě, co se stane nejhoršího, teď jo, dobrý, vlastně to dopadne i tak dobře, tak ono to přinese velkou úlevu do toho snažení se o to, aby ta věc dopadla. My se snažíme, ale už víme, že když to nedopadne, tak katastrofa na konci na nás nečeká. Jo, to je to dobrý, to je vlastně ta dobrá věc. No a potom to chce vlastně si uvědomit, podle mě, že je to jenom na nějaký čas, je to omezený, než prodáme ten svůj byt. Budeme se tady handrkovat s realitkou, s lidma. Zase je to o fázi. Jo, je to fáze, ale jednoho dne se dohandrkujeme. A nebo se třeba nebudeme vůbec handrkovat, ale prostě za chvíli to přejde, prodáme to, podepíšeme papír, vydechneme si. Koupíme dům, podepíšeme papír, vydechneme si, nastěhujeme se a můžeme chvilinku se regenerovat, než se tady pustíme do nějakých oprav. To znamená, je to fáze. Možná vidět to krásně, mě napadá. Jo? Spíš ano, to hezký, další jako věc. Na co se já můžu těšit, když dopadne ten... Jakože se nebudu třeba připouštět, že to nedopadne, jo, i když prožívám stres, protože je přirozený mít stres, když si beru hypotéku a kupuju nový dům. Asi bez toho to nejde. No, takže
těšit se na to hezký, co tam budu mít, jak to zařídím, jo. Co si kde pořídím, koupím, koho tam budu hostit a vidět ty hezký momenty, které mě tam čekají. Mm-hmm, přesně. Další takový faktor. No vlastně to, co říkáme, že jo, tak to jsou všechno faktory, kde si nemusíme vybírat buď a nebo. My to můžeme všechno takhle pokrýt, jako v sobě, jo? Že tohle je všechno, že se zdrojujeme. Zdrojuju se z toho, že si pootočím vnímání té reality. Zdrojuju se tím, že se podívám na to, co se stane nejhorší. Zdrojuju se tím, že se dívám do budoucna, co mě tam čeká, na co se tam těším, proč mi to dává smysl do tohohle jít a celým tímhletím stresem procházet. Jo? A potom samozřejmě se můžeme zdrojovat i v té přítomnosti, že třeba přicházejí nějaké myšlenky, jako to nevíde a tak. To jsou prostě produkty naší mysli a my hlavně nepotřebujeme věřit všechno, co nám naše mysl vykládá. Ona to vykládá zase v momentě stresu, v nějaké ostražitosti, na základě nějakých nahraných automatických vnitřních programů, které jsou třeba o nedůvěře, o tom, že mě věci nevídou a tak dále. Takže klidně to můžeme zastavovat. Stop, moje hlavo, já vím, ty to líp neumíš. Stop. Tohle tady sem, jdeme se soustředit sem, jdeme nakrájet cibuli do té polívky. Pojmenovat si toho, jak ho nazvat v té hlavě. Říct, hele, to je zbytečné, co mi říkáš. Jo. Jdi pryč. A dát mu pozornost jako jinam. Pojdem se věnovat něčemu pořádnému tady. Přesměrovat. Tak, jdem teďka pomoct tady dceři s úkolem, nebo jdeme teďka ven do přírody. Oběhnout barák. Tak, jdem oběhnout barák. Vnímej nohy, jak běhají, vnímej dech a srdce. A přijde zase rušivá myšlenka. Stop, vníme něco jiného. A vlastně vyjít sebe sama k téhle disciplíně. Já si dokážu představit, že každý člověk, jak má jiný nastavení, tak pro někoho to může být, že se zvedne a jde hrát na piano, druhý si jde zacvičit, druhý jde něco tvořit. Přesně. Nebo jde do práce, počítat příklady, jo. Podle toho, co nás baví v životě, tak na to se napojit. Jo. Funguje. Cokoliv. No a pak se vlastně takhle, a tím takhle krok za krokem projít. Jo, takhle se snažit zazdrojovat na úrovni toho vnitřního postoje, na úrovni myšlenek, na úrovni toho, jak se dívám do budoucnosti, jak zacházím se sebou tady a teď. No a takhle to jde den za dnem, no a nakonec tím projdem a je to. A řekneme si, a to nebylo tak hrozný. Ježiš, to jsem nadělala. A zvlášť, když se přesně, když to trvalo vlastně jenom 3 měsíce, mně to přišlo jako 3 roky. Nebo možná si jako vizualizovat tenhle ten moment, kdy si řeknu, taky. To si zase budu říkat, jo, klidně co taky. Jsem dělala. Dobrý je vlastně v tom vůbec neklást meze té kreativitě. Hlavně si se sebou vnitřně pracovat. A humor. Já si myslím, že v tom hodně pomáhá ten humor a dělat si legraci nejenom z té situace, ale i sám za sebe. To funguje mně hrozně. Mně taky. Hned to schodím všechno a je to dobrý. No. Je to tak. Humor já mám taky nejradši. To je takový můj nejsilnější ochranný faktor. A vlastně fakt je důležitý, teďka jsem to řekla, že to, co, když nám přichází ty stresové situace, ty výzvy, tak my si opravdu potřebujeme budovat na to ty zdroje, neboli taky ochranné faktory nacházet, jako to, jak si prostě tu ochranu sebe sama, té nervové soustavy. Pro to, o čem my tady vlastně mluvíme, to je to, že vytváříme ochrany pro svou nervovou soustavu, pro svou příčetnost, pro svou pohodu a proto potřebujeme s tím aktivně pracovat. Jo. Takže jako důležitý to jenom chápat, hele, to je výzva, která mě prostě takhle přerůstá a já mám ty svoje zdroje a ty svoje ochrany někde tady. No tak to tady musím pořádně zvednout, abych se měla, jak abych ty výzvy stačila vlastně. Jo. Takže tímhle budujeme tu psychickou odolnost. No. A samozřejmě vždycky, když přijde takovýhle stres, vždycky nás to rozhodí. Je dobrý s tím počítat. Já si vždycky řeknu, rostu. No. prostě. Tak zase jo. Je to tady. Jo, zase je to tady. Nějak to dáme. Jo. Tak pomáhá to, no. Už takhle jako do extrému.